Krásný den přeji všem. Pro dnešní video jsem zvolila téma odstranění bloku ke štědrosti. Budeme čistit bloky, které nás brání v tom, abychom pustili do života více štědrosti, nezávisle na tom, jestli k nám budou jiní štědří, nebo my budeme ti, kteří se tak zachováme. Takže pojďme na to. Tak, jak vidíte, já jsem již pracovala od rána vlastně. Dělám nějaké čištění, jsem zapla, mohu dál pokračovat v práci, v kolika procentech získávám správné odpovědi. 100%. Dobře, takže mohu zapnout i klienty. Prosím vše přesahující moudrost, aby připravil všechny na práci. Jsou všichni zapli. Je potřeba vyrovnat úrovně vědomí všech pro práci. Prosím vyrovnat úrovně vědomí všech, kteří koukají na toto čištění a mají otevřenou mysl. Moc se omlouvám znovu za ten hluk, který můžete slyšet ze stavby, který je ode mě tak 10 metrů. Bohužel s tím nedokážu nějak to ovlivnit, nic udělat. Takže vyrovnáváme úrovně vědomí všech, kteří koukají na toto čištění a mají otevřenou mysl. Naše dnešní téma je štědrost. Ať už dáváme nebo dostáváme. Podařilo se vyrovnat úrovně vědomí. Ano, jsou všichni na svém správném místě, zprostředkovatel, sledující, i ten případ je na správném místě. Mám povolení k práci. Je něco dalšího, co je potřeba ještě opakovat z přípravy? Dobře, tak prosím, ukáž první program. Takže 7. Překonat dualitu. Pyramida požadavku. Dobře. Kde se v současnosti nacházíme s danou problematikou. Poslání. Ne. Stažení nové vědomosti. A kde bychom už mohli být? Přesahování přes lásku. Takže můžeme to nahrát. Takže prosím vše přesahující moudrost požadují naladění na skutečnou potřebu místo toho, kde se teď nacházíme v dané problematice.
Podařilo se to nastavit. Je potřeba něco dalšího z této tabulky. Dobře, na jaké problematice nyní nacházíme? Fyziologické potřeby a kde bychom už mohli být? Jaká je skutečná potřeba? Potřeba uznání. Souvisí to s štědrostí. Dobře, můžeme nyní teda naladění na skutečnou potřebu nastavit. Prosím vše přesahující moudrost o naladění na skutečnou potřebu místo toho, kde se teď nacházíme v dané problematice. Podařilo se to naladění uskutečnit. Je potřeba ještě něco dalšího z této tabulky. Můžu se vrátit na první tabulku. Tady je další program. Darování. Takže je to vlastně logické, že při tématu štědrosti budeme nastavovat darování. Vevnitř máme hledat. Ne, takže venku je potřeba něco ukončit. Prosím, ukáž, co to je, co je potřeba ukončit. Zlomyslnost, ještě něco dalšího. Co to je? Nespravedlnost, ještě něco dalšího. Toxická ostuda, ještě něco dalšího. Ne. Snížit význam. Ano. Úplně vymazat. Ne. Máme přepsat z pozitivní výrazy. Ne. Takže snížit význam. Prosím vše přesahující moudrost, aby koncepty spojené s minulostí, vzpomínky a otisky učinil již vytvořenými a hotovými a snížil význam všech těch disharmonických motivací, které jsme před chviličku našli. Podařilo se. Je potřeba ještě něco dalšího z této tabulky. Pořád zvenku. Který to je? Škodolibost, ještě nějaký další. Který to je? Nízká sebehodnota, ještě nějaký další. Který to je? Intolerance, ještě nějaký další. Který to přesně je? Lakomost. Ještě nějaký další.
chamtivost. Ještě nějaký další? Už ne. Takže máme snížit význam těchto disharmonických motivací. Máme úplně odmazat vlivy, Prosím vše přesahující moudrost, aby koncepty spojené s minulostí, vzpomínky a otisky učinil již vytvořenými a hotovými a prosím úplně vymazat tyto disharmonická motivace, které jsme před chvílí našli. Ano, je to tak. Je potřeba ještě něco dalšího z této tabulky? Ne. Můžu se vrátit na tabulku 1. Tak, podíváme se, v kolika procentech jsme měli tento problém, než jsme začali. Kolem 30%. Problém se štědrostí a přijímání štědrostí a na kolika procentech to máme nyní. Můžu ještě dál pracovat. Můžeme ještě to zvýšit. Dobře, takže jdeme na další program. Kam máme dál jít? Život zachraňující mechanismy. To nás nyní brání. Máme dát mimo iluze. Prosím vše přesahující moudrost vysunout je ven na dobu práce a po práci automaticky prosím vrátit je zpět na správné místo. Je potřeba ještě něco dalšího udělat pro práci. Dobře, můžeme další program, který to je. 6 vyšetřují. Ne. Překonat dualitu. Ano. Takže máme zpět pyramidu požadavků, kde v současnosti nacházíme lpící láska a kde bychom už mohli být, které je skutečná potřeba. Potřeba pomoct jiným. Můžeme to tady nahradit, naladit na skutečnou potřebu. Vše přesahující moudrost, prosím, naladit všechny, kteří koukají na toto video a mají otevřenou mysl na skutečnou potřebu místo toho, kde se teď nachází v dané problematice. Podařilo se to nastavit. Je potřeba ještě něco dalšího tady z té tabulky. Můžu se vrátit na tabulku 1. Ještě bych se podívala, v kolika procentech máme nyní nastavený štědrost. Pořád na 70 až 80%. Dobře, co dalšího můžeme dělat? Do jakého programu máme jít? Překonat strachy do 8. Máme nejdřív hledat program, ano, který to je. Dědictví, je to dědictví. Máme zjistit kvalitu obsazení.
Dobře, ukáž. Sebevědomý, nesobecký. Ještě nějaký další? Ne. Dobře, kdy byl program nahrán? V předchozím životě. A postavy mám zjistit. Ukáž, o jaký postavy se jedná. Kamarád, nepřítel. Jedná se o kamaráda. Kamarád. Takže můžeme požádat vše přesahující moudrost, aby vyřešení tohoto problému udělal hotovým, vytvořeným. Prosím vše přesahující moudrost, aby pro všechny, kteří koukají na toto video a mají otevřenou mysl, vytvořil tohoto problému, udělal hotovým, vytvořeným. Otisky a vzpomínky, ať jsou vymazané z buněčné paměti, z každého těla a myslí. Prosím vše přesahující moudrost, aby tento život už bylo nezávislé od tohoto příběhu. Podařilo se. Je to pryč. Zmizelo to. Je potřeba z toho něco prožít ještě. Je potřeba se k tomu později ještě vrátit. Je potřeba ještě něco dalšího z této tabulky. Mám najít jiný program. Takže ještě další program. Omezující systém přesvědčení. Mám jít na tabulky s omezujícími větami. Ano, takže. Tady na té stránce. První. Prosím, ukaž, o kterou větu se jedná. Lidé by měli lpět na svém majetku. Ano. Máme tuto větu brát doslovně. Máme tuto větu vymazat úplně z přesvědčení. Prosím vše přesahující moudrost vymazat přesvědčení, že lidé by měli lpět na svém majetku. Ze všech, kdo toto video čištění koukají a mají otevřenou mysl. Podařilo se to vymazat. Je potřeba místo toho něco jiného nahrát. Můžu se vrátit na tabulku 1. V kolika procentech máme již nastavený štědrost? To je 100%. Mám ještě pokračovat v něčem.
ukazuje na zprostředkování, takže práce je tímto hotová. Děkujeme. Tak. A toto bylo v dnešním videu tedy všechno. Tyto skupinové čištění pro každého člověka probíhají jinak a každý může mít rozdílné výsledky. Řešíme různá životní témata a jsme i jinak nastavení. Fungujeme na odlišných úrovních vědomí, tak vás nabádám k tomu, abyste tyto videa poslouchali podle potřeb, třeba i vícekrát a v případě, že chcete přímo nalézt ten váš konkrétní problém nebo dokonce příčinu, proč třeba stagnujete v přijímání štědrosti, tak mi napište. Kontakt na mě naleznete v popisku videa a klidně mi také pište do komentáře vaše nápady na téma pro další video. Mějte se krásně. Ahoj!